po přednášce, která byla docela jako faktograficky hutná, tak teď budeme mít přednášku, která faktografie a terminologie bude mít téměř nula, to úplně minimum, ale bude spíš o nějakým jako abstraktnějším pohledu na to, jak se signální molekuly, ale taky jiné ligandy váží na receptory, protože to, jak se ty ligand je látka, která se někam váže, nic jiného to neznamená, jo? Latinsky to, co se váže, jo? Ligand. Rozumět tomu, jak se různé ligandy budou vázat na receptory, s jakou afinitou, s jakou rychlostí a tak podobně, je zásadní nejen pro pochopení toho, jak různé receptory fungují při určité koncentraci ligandu, které receptory budou aktivovány a které třeba nebudou aktivovány, ale taky je to zásadní pro farmakologii, pro navrhování nových léčiv a pro pochopení toho, jak léčiva fungují, protože velká část léčiv, které používáme, tak se váží na nějaké receptory signálních molekul a nějak s nimi interagují. Čili ta přednáška teď bude o tom obecně vzato, jak se ligandy, jak můžeme popsat matematicky, ale nebojte se, ta matematika bude jako velmi jednoduchá, jak můžeme matematicky popsat to, jak se ligandy váží na receptory a jak můžeme experimentálně změřit teda nějaké parametry téhleté vazby a pak je můžeme třeba mezi sebou porovnávat. Jo? Takže můžeme třeba říct, já jsem to nezmínil v té přednášce předtím, ale můžeme třeba říct, že alfa receptory mají vyšší afinitu pro noradrenalin a beta receptory mají vyšší afinitu pro adrenalin. Jo? To je pravda, jo? To je tak. A zjistíme to právě pomocí jednak měření nějakých parametrů a jednak matematického popisu toho, jak ty molekuly vzájemně interagují. Znovu říkám, matematiky bude fakt jako minimum, úplně jednoduchá jenom algebra, jo? Ale pak zkusíme vlastně v té druhé části přednášky zkusíme vymýšlet, jak různé věci budou fungovat a představovat si co a jak. Tak, první věc, kterou řeknu, je, že u vazby a účinku ligandů na receptorech je hrozně důležité odpojit od sebe tu vazbu a ten účinek. Je to proto, že existují ligandy, nebo různé ligandy se můžou vázat na receptor a mít docela zásadně odlišný dopad na to, jak se ten receptor aktivuje nebo neaktivuje a tak podobně. A proto můžeme z hlediska farmakologického dělit ligandy na agonisty to jsou ligandy, které se naváží na receptor a aktivují ho. Jo? Dojde k té konformační změně, která prostě pak dělá něco dalšího. Čili ty přirozené ligandy, o kterých jsme si říkali teď, to znamená acetylcholín na cholinergním receptoru, glutamát na glutamaterním receptoru a tak dále, jsou všechno agonisté, způsobují aktivaci toho receptoru. To asi dává smysl. Jo? Potom z hlediska účinku máme antagonisty. Antagonista se naváže na receptor a neudělá nic. Zní to zvláštně, možná, pokud jste už o tom neslyšeli, byste si řekli, no měl by udělat opak toho, co dělá ten agonista, když se to jmenuje antagonista. Jo? Není to tak. Antagonista se naváže na receptor a neudělá vůbec nic. Neaktivuje ten receptor, což svým způsobem je opak toho, co dělá ten agonista. Jo? Takže antagonista se naváže, sedí tam a nedělá nic. Proč je to významné? Je to významné proto ve farmakologii, že my můžeme pomocí antagonistů ten receptor zablokovat a tím pádem ti přirození agonisté, kteří tam chodí, ho nemůžou aktivovat, protože tam sedí ten antagonista, který nedělá vůbec nic. Jo? Potom ale máme taky, zase z hlediska účinku, máme inverzní agonisty. A inverzní agonisté způsobí pravý opak toho, co způsobí ten agonista. Tohle není úplně jednoduché pochopit, jak je to jako možné,
A já vám k tomu řeknu víc, až se dostaneme k nějakým jako detailům účinku. Jo? Takže agonista dělá nějakou akci, antagonista nedělá nic a inverzní agonista dělá opačnou akci, než dělá ten agonista. Vysvětlím potom dále, jak to funguje. Ta čtvrtá skupina svým způsobem je skupina, kteří se jmenují parciální agonisté. A parciální agonista je agonista, který nedosahuje plné aktivace toho receptoru. Takže představte si, že máte agonistu, který způsobí, že komplet je to aktivováno tak, jak může být. A pak máte parciální agonistu, který třeba způsobuje jenom 50% aktivaci toho receptoru. Zase trošku možná vysvětlím potom detailně, jak je to možný. Jo? Jak můžete mít napůl otevřený kanál třeba. Jo? Ale je to možný a děje se to. A je to docela důležitý. Jo? Skoro by se dalo říct, že skoro všichni agonisté jsou parciální agonisté. Jo, protože málo který opravdu dosáhne jako úplně 100% aktivace ve všem, ale prostě tohle je to dělení, ke kterému se potom dostaneme dál. Tak, ale já jsem říkal na začátku, musíme oddělovat vazbu od účinku. Teď jsem vysvětlil proč, protože těch účinků může být různý. Všechny tyhle ligandy se navážou na receptor, ale způsobují různé efekty, takže to si oddělíme od sebe. Ale teď se podíváme na to, jak popsat a změřit, s jakou afinitou nebo jakým způsobem se ty ligandy budou na daný receptor vázat. Protože když třeba designujete nějaký lék nebo něco dalšího, tak potřebujete ideálně, i když jsou situace, kdy to tak není, ale často potřebujete nějaký ligand, který se bude na ten receptor vázat hrozně dobře. Ideálně třeba ještě líp než ten přirozený ligand. Jo? Ne vždycky, ale někdy to tak je. Takže si musíme říct, jak tohle to přesně funguje. Tak, obecně vzato si můžeme představit, že vazba ligandu na receptor je nějaká jako chemická reakce, kde máme ligand, receptor a reverzibilní reakci, kde dojde k vytvoření komplexu ligand-receptor. Jo? Tahle ta reakce ve zkumavce v určité chvíli dosáhne rovnováhy, jo, v nějakém poměru těch reaktantů a produktů. A tudíž můžeme vytvořit výraz nebo výraz pro rovnovážnou konstantu. Takže když bychom se podívali ve směru té asociace a vytvořili si asociační konstantu, tak jak to popíšeme, jaký bude výraz pro tu asociační konstantu? To je úplně jednoduchá rovnovážná konstanta. Nic na tom není. Čemu se to bude rovnat? Ještě řekni to od začátku. OK, ano, to takhle rozhodně bude. Nevím, proč tam potřebujete ten koeficient. Si myslím, že tady vůbec není potřeba. To by bylo v případě, že tam byly nějaké jako jiné vazby těch molekul, ale obecně vzato tohle bude asociační konstanta, čili rovnovážná koncentrace toho komplexu ligand-receptor děleno rovnovážnými koncentracemi těch volných hráčů toho celého. Jo? My pro popis vazby ligandu na receptor používáme tu opačnou konstantu, čili disociační konstantu. Je to úplně totéž, že to je jenom 1/1. Jo? Takže používáme disociační konstantu, která se rovná rovnovážná konstanta LR/LR. Zatím si rozumíme? Nic jako dramatického. Super. Tak, teď. Abychom teda získali ten zásadní parametr, který nám říká, s jakou afinitou, jak snadno se bude ten ligand vázat na ten daný receptor, a tím parametrem je disociační konstanta nebo asociační konstanta, to je jedno. Jo? Rozumíme si, proč je to ten parametr, který nám říká afinitu, protože nám říká poměr mezi tím volným receptorem a tím obsazeným receptorem. Jo? Čím bude víc obsazeného receptoru, tím je ta afinita vyšší. Čím bude víc volného receptoru, tím bude afinita nižší. Vůbec
dobře. OK. Čím víc pochopíte teďka, a jako já vím, že to je možná triviální, jo? Takže jestli je to triviální, tak jenom to odkývejte a jdeme dál. Jo? Ale jestli to není triviální, tak teď, když to pochopíte, tak celý zbytek přednášky už je fakt v pohodě. Jo? Ale když se teď ztratíte, tak možná bude trošku složitý se chytat. Jo? Tak jenom dejte do toho teďka trošku víc energie na začátku, ono se to vyplatí potom na konci. Tak, my potřebujeme nějakým způsobem zjistit teda tu KA nebo KD. Pracujeme vždycky s KD, ale jak říkám, je to jenom jedna lomeno totéž. Jo? Jako je to úplně jedno, jestli půjdete z téhle strany nebo z téhle strany. Jak tu KD změřit? Jak ji jako získat? Jo? Není to tak úplně triviální, protože když máte experimentální nějaký setup, jo? Prostě máte receptory někde... chcete prostě zjistit, jak se váže nějaká látka, nějaký receptory, které jsou v mozku, tak jak můžete ten experiment udělat? No, vy si ty receptory nemůžete jako, dneska už teda trochu, jo, ale dřív jste si je nemohli koupit jako od firmy, aby vám poslala přesný počet nějakých receptorů, ale vždycky se to dělalo tak a pořád se to dost velké míry dělá tak, že prostě vezmete tu tkáň, která vás zajímá, kde ten receptor je, anebo třeba buňky, které jste geneticky pozměnili tak, aby vám ten receptor exprimovali, jo? Prostě nějakou biologickou věc. A tu jako rošmelcujete, nějaký homogenát, typicky se dělali jako mozkový homogenát, jo? Prostě zhomogenizujete tu tkáň, vypláchnete všechny jako ten intracelulární bordel, který vás nezajímá, protože víte, že ty receptory jsou na membráně, takže si v podstatě vytvoříte preparát jenom těch membrán, těch mozkových membrán, a víte, že na nich jsou ty receptory, které vás zajímají. Samozřejmě je tam spousta jiných receptorů, ale představme si, že vás zajímají jenom jedny a že víte, že ta vaše látka se váže jenom na ty jedny. No a teďka k ním, k tomu preparátu těch receptorů, vůbec netušíte, kolik jich tam je a ani nemáte způsob, jak zjistit, kolik jich tam je v podstatě, nebo za chvilku uvidíte, že nějak, jo, ale ne, že si to změříte přímo tam. Máte to prostě... na nějakým preparátu a teďka k tomu budete přidávat různý koncentrace radioaktivně označené látky, která vás zajímá, jak moc se na ty receptory váže. Jo? Čili máte ten ligand, který vás zajímá, vy si koupíte variantu, která je radioaktivně značená a budete přidávat v různých koncentracích tenhle ten ligand. No a budete měřit to, čili tady budete mít koncentraci ligandu, a budete měřit to, jak moc toho ligandu se při různé koncentraci toho ligandu naváže na ty vaše membrány. Jo? Takže budete sledovat nějakou vazbu, kolik se toho navázalo. Množství toho ligandu navázaného. Jo? Množství radioaktivity, řekněme. No a budete to měřit, dostanete nějaký graf z toho. A teď z toho grafu, ta otázka je, jak z toho grafu vypočítat tu rovnovážnou konstantu. No a k tomu, abychom to udělali, protože tady, abychom dosadili ty čísla jenom do tohodle, tak tím hlavním problémem je, že nevíme, kolik tam máme těch receptorů, jo, prostě nevíme. Ten druhý problém, který dáme stranou, protože by nám to zkomplikoval trochu příliš, je, že samozřejmě tenhle ten výraz, aby platil, tak potřebuje rovnovážné koncentrace. Jo? A my samozřejmě, když s tím různě manipulujeme, tak do většinou nedokážeme úplně přesně změřit, jaká je ta rovnovážná koncentrace, takže tam děláme nějaký předpoklady, jo? A tu analytickou koncentraci, kterou jsme tam přidali, považujeme za tu rovnovážnou koncentraci. To nechme stranou, to je nějaká jako zjednodušení toho celého procesu, jinak by nám to nešlo. Jo? Takže tam to zapomeňte, co jsem teďka řekl. Jo? Ale ten hlavní problém je, že neznáme tu koncentraci těch receptorů. Prostě je to nějaký homogenát mozku. Jo? Nevíme, kolik jich tam je. Takže musíme použít nějaký jako trochu matematický trik na to, jak z toho vlastně vytáhnout tu koncentraci těch receptorů. Tak, trošku si, to bude trocha algebry teďka a pak už to bude v pohodě, pak už to bude jednoduchý. Když tady máme tu jako vazbu, množství toho ligandu, který se nám navázal, tak za předpokladu, že ligand se vždycky váže jeden na jeden receptor, to je předpoklad, který vůbec nemusí platit, jo, ale představme si zase, aby to bylo jako jednoduchý, že to je takhle, tak čemu tady z tohohle výrazu se bude rovnat to B? Přesně tak. To B se bude rovnat tomu komplexu LR.
Já to ještě vysvětlím pro ty, který třeba ještě to zatím úplně nevidí. Jo? My přidáváme radioaktivně značenou věc a sledujeme, kolik se jí naváže na ty receptory. Třeba tím, že pak to odmijeme pryč, ten zbytek odmijeme a nás zajímá, kolik sedí na těch receptorech. Jo? Sfiltrujeme to, nevím, něco prostě a změříme tu radioaktivitu jenom na těch membránách, která tam je. Jo? Čili my de facto měříme to, kolik těch receptorů je obsazených. Protože to je to, co nám tam zůstane v tom preparátu. Rozumíme si? Super. Tak, teď uděláme druhý trochu trik, on to není žádný trik, ale jako je to spíš jenom způsob, jak si na tom, jako, co si pod tím představit. Představte si, že přidáváme furt víc a víc toho ligandu a v jednu chvíli další přidávání toho ligandu nebude mít už žádný vliv na vazbu. Proč se to stane? Protože jsme už zaplnili všechny receptory. Řeknu to ještě jednou. Přidáváme víc a víc ligandu, nebo vyšší a vyšší koncentraci ligandu a v jednu chvíli přestane už ta radioaktivita narůstat, protože, jak správně říkáte, už jsme zaplnili všechny receptory. Tady tenhle ten stav, nebo tuhle hodnotu, můžeme nazvat maximální vazba. Jo? Pmax. Maximální vazba. Super. Čemu se rovná Pmax tam v té naší rovnici? Klidně to řekněte těma písmenkama tam. R se nerovná. Respektive R se rovná jenom v určité situaci. L krát R taky ne. R lomeno LR taky ne. Super. Bmax se rovná součtu R plus LR. Proč to tak je? Bmax se rovná celkovému počtu receptorů. R je rovnovážný počet receptorů, takže ten se bude měnit podle toho, kolik zrovna máte volných nebo ne. Jo. Ale když vezmeme všechny receptory, které v tom preparátu máme, tak to je doopravdy součet všech těch, které jsou volný a těch, které jsou obsazený. Protože žádná jiná možnost není. Buď je ten receptor volný, nebo je obsazený. Takže když sečteme tyhle dva, tak ten součet v každé chvíli musí dohromady dávat ten celkový počet receptorů, který tam je. Nad tímhle se ještě, když tak trošku zamyslete, jestli vám to dělá jako to, tak klidně se přihlašte, já to řeknu ještě jednou, kdyby to pro vás jako byl nějaký problém. Stojí to za to, protože pak už jenom přeházíme věci a jsme hotoví. Jo? Teď jde o to jenom pochopit, že Bmax, celkový počet receptorů, se rovná součtu R plus LR. To všem jasné, jo? Super. Jasně, skvělý, díky moc, jo, perfektní. V tom našem preparátu, nezávisle na tom, kolik ligandů jsme přidali, tak ty receptory, které tam jsou, existují jenom v jednom ze dvou stavů. Buď jsou volné, anebo jsou obsazené. Úplně na začátku, než přidáme jakýkoliv ligand, tak jsou všechny volné. Pak přidáme trochu ligandů, část z nich bude obsazená, až přidáme strašně moc ligandu, jak budou všechny obsazené. Jo? Ale ten součet R plus LR vždycky musí dávat dohromady ten celkový počet receptorů. Na začátku všechno bude R a LR bude 0. Součet se rovná celkový počet receptorů. Pak se ty počty budou měnit a úplně na konci, až máme hrozně moc ligandu, tak všechno bude LR a R bude 0. Jo? Ale ten součet v každou chvíli musí dávat ten celkový počet receptorů, což se rovná Bmax. Super. Ano. Mělo jste, že to Bmax je jako všechny obsazené? Ano. Takže to není celkem. No, ve chvíli, kdy jsou všechny ty receptory celkem jsou obsazené, to znamená při vysoké koncentraci toho L, tak v tu chvíli ta vazba
se musí rovnat celkovému počtu receptorů, protože jsou všechny obsazené. Jo? Nezva. Tak. Už si musím vzít papír, abych neudělal chybu, protože vždycky při tom odvozování udělám nějakou chybu. Tak, z tohohle, co teďka jsme si řekli, tak si můžeme vyjádřit to R, které bylo v tuhle chvíli, do téhle chvíle jako neznámé. Takže R se rovná B max minus B. To by asi mělo být celkem jasný. Jo? To znamená, máme vyjádřeno R a máme vyjádřeno LR. Je počet volných. No a není to tak, že když dostáváte téma, tak je potom najednou nulový. Ano. To máte pravdu, ale jenom v jedné chvíli, a to je ve chvíli, kdy jsou všechny receptory obsazený. V tu chvíli se Bmax rovná LR, protože R se rovná 0. Ale v jinou chvíli, když máte jenom 50% obsazených, tak tady máte 50%, tady máte 50% a musíte je sečíst, abyste dostala 100%. Máte pravdu, že ve chvíli, kdy toho ligandu je tak velké množství, že jsou všechny receptory obsazený, tak tohle bude 100%, já to říkám v procentech, ale ono to není v procentech, ono to je v množství, jo, v koncentraci, nebo spíš v látkovém množství. Jo. A tohle bude 100% a tohle bude 0%. Čili součet platí Bmax se rovná, v tuhle chvíli se rovná LR. Jo? Ale uprostřed toho experimentu vy budete mít třeba tady 50, nebo tady 30%, a tady 70%. Součet je 100%. Na začátku experimentu tady bude 100%, tady bude 0%, součet je 100%. Takže ten součet platí ve všech okamžicích, až na to, že se mění ty jednotlivé hodnoty, které ten součet vytváří. Uvidíte za chvíli. Ono to z toho vyplyne docela pěkně. To jsem říkal. Jo, já jsem myslela, že jste říkal, že jsou to jako obsazený. Tak jestli tady nechci... OK, tak to jsem možná... tak to jsem, omlouvám, jestli jsem tohle řekl, jo. Bmax jsou všechny receptory, který zjistíme tak, že je všechny obsadíme a změříme počet obsazených receptorů. Ale ano, Bmax se rovná všechny receptory, protože všechny v tu chvíli jsou obsazený, jo. Tak. Čili teď si dosadíme do té rovnice za R dosadíme Bmax minus B a za LR dosadíme B. Pojďme na to. Uvidíme, kolik chyb udělám teďka. Takže. Já to vlastně smažu. Jako tohle byste zvládli sami, ono to není jako nic složitýho. A myslím, že tu algebru máte v hlavě čerstvěji než já, ale... Souhlasíte se mnou? Jo, je dobře, super. OK, tak, pojďme to trošku popřehazovat. Já už to roznásobím, jo. Minus, jasně.
Minus. Jo, klidně řekněte, zpomalíme, ale tohle zatím by mělo být asi docela v pohodě. Jo. BKD. Tak, teď si přehodíme to, co má Bčko, tady klidně na druhou stranu. Já udělám teďka dva kroky v jednom, tak uvidíme, jestli to bude fungovat. Jo, vzal jsem tohle, šoupnul jsem to sem, bylo by to BKD plus B krát L. Vytknul jsem B před závorku a je to B krát KD plus L se rovná L krát B max. Zase, klidně zamávejte, jestli už... Já dělám dva kroky v jednom, což bych neměl dělat, ale říkám, jste teďka furt to dělali, ještě nedávno. Tak to umíte asi. Jo? Jsme v poho? Bezva. No a v posledním kroku, a už jsme na konci, vezmeme tady tuhle závorku, vydělíme obě strany a dostaneme ten finální výraz, který pro vás nebude vůbec překvapivý, protože už jste ho viděli. A v jakém kontextu jste ho viděli? S jinýma písmenkama, ale jinak je to stejný. Přesně tak. Tohle je v podstatě pozměněný vzorec pro tu rovnici Michaelisa Mentenové. Pro enzymovou kinetiku. Jo? V se rovná V max krát substrát lomeno Km plus substrát. To, že to vypadá úplně stejně, není žádná náhoda. Když jsme dělali kinetiku Michaelise Mentenové, tak jsem vám, já vím, že už je to jako roky daleko pro vás, ale já jsem říkal, že vám neukážu, jak je to odvozené, protože si o tom řekneme ve třetím kurzu. Tak, teď jsme si o tom řekli, protože to odvození je v podstatě úplně stejné. Jo? Ta kinetika, jsou tam nějaký předpoklady, které teď jsem tady neřešil, ale ta kinetika Michaelise Mentenové vychází z toho, že ta hlavní část se děje v tom ustanovení toho komplexu enzym-substrát. Jakmile vznikne enzym substrát, tak pak už proběhne ta reakce. Čili to, co vidíme tady, vazbu ligandu na receptor, je matematicky to samé, jako vazba substrátu do aktivního místa enzymu. Jo? Všechno zjednodušené, jasně, jsou tam nějaké komplikace, které jakoby narušily tady tohle zjednodušení, ale principiálně ta matematika je úplně to samé. Proto taky ta rovnice vypadá úplně stejně a chová se úplně stejně. Jo, byť ty čísla, ty písmenka znamenají trošku něco jiného tady v tomto případě. To, co je na tom super, je, že tím pádem už to všechno, co si budeme říkat ve zbytku přednášky, už znáte. Jo? My využijeme všechno to, co jste si říkali, no co jsme si říkali, o těch enzymech a o inhibici enzymů a použijeme úplně to samé na vazbu ligandu na receptor. Proto říkám, že tady tahle ta přednáška je jako, že si můžete jenom tak jako sednout a užít si to, protože už to všechno znáte. Jo? Tady tohle je OK, trocha algebry, jo? Ale pak už ten zbytek je jako není novej. Tak, pojďme se podívat, co to pro nás znamená, tady tahle celá věc.
jak furt říkám, a věřím, že to musí být jako otravný a frustrující, věci jsou vždycky mnohem složitější, než vám říkáme. Mnohem složitější. Jo? To znamená, spousta těch receptorů váže víc než jeden ligand, ty vazby ligandů se různě ovlivňují a tak dále. Jo? Jako je to prostě příšerný. Jo? Ale jako první přiblížení je tohle docela jako dobrý způsob, jak se na to dívat, a navíc je docela snadný pochopit, jak se k tomu dojde. Jo? Je to užitečný, jo? Byť to není úplně pravda, abych tak řekl. Jo? Všechno, co vám říkáme, je užitečný, byť to není úplně pravda. Jo? A možná něco není ani užitečný, ale doufáme, že třeba jo. Jo. Tak. Když se teda podíváme na graf vazby na receptor, v závislosti na koncentraci ligandů, tak rovnovážné koncentraci ligandů, ale říkal jsem, že většinou to jako bereme, že obecná koncentrace ligandů, tak ta křivka bude vypadat tak, jak ji znáte z té kinetiky Michelise Mentenové. Bude to nějaká takováhle křivka, která se bude blížit asymptoticky, se bude blížit tomu té maximální vazbě. Matematicky vzato asymptoticky, v nekonečnu. V reálném experimentu samozřejmě se dostanete k té maximální vazbě velmi rychle, jo? Nebo jako bez problémů. Naměříte maximálně, tady je max. Jo? Matematicky samozřejmě se k němu jako dostanete až v nekonečnu. Tak jako Michelisova konstanta, tak jako Michelisova konstanta je definována jako Michelisova konstanta je koncentrace substrátu, při které ta enzymová reakce dosáhne poloviny Vmax. Super, děkuju. Já vím, že to víte všichni, že jste se jenom styděli to říct. Tak stejně tak, ta disociační konstanta je koncentrace ligandů, při které vazba dosáhne 50% maximální vazby. To vychází jenom z té matematiky, jo? To je prostě tak. Hodnota té disociační konstanty nám teda říká, jaká je afinita pro vazbu toho daného ligandu, toho konkrétního ligandu, na ten daný receptor. A to tak, že čím je nižší disociační konstanta, tím je afinita vyšší. Jo? Zase je to podobné jako u Michelisovy konstanty. Jo? Nižší KD znamená vyšší afinita. Super. Tak. Potud všichni jste s tím v pohodě? To je otázka, na kterou nikdo moc neodpoví, a tím pádem to vypadá, že všichni jsou v pohodě. Prosím, řekněte, kdo s tím nejste v pohodě. Máme dost času. Jako v podstatě teď už máme za sebou 90% informací, které se dozvíte v téhle přednášce. Jo? Máme na to čas? Jestli vám to není jasný, nebo jestli vám něco uteklo, teď je čas se zeptat. Disociační konstanta, její hodnota, odpovídá koncentraci ligandů, při které vazba toho ligandu na receptor dosáhne 50% maximální vazby. Jinými slovy, 50% receptorů bude obsazených v tuhle chvíli. Jo? Dobře, tak jo, pojďme si to trošku zkomplikovat. Ve farmakologii velmi často, ale do jisté míry ve fyziologii, ale hlavně v farmakologii, děláme to, že k tomu přirozenému ligandu, který tam nějak je, je produkován, vylučován do synapse nebo kamkoliv jinam, přidáme ten lék. Jo? Přidáme nějakou jinou látku. A zajímá nás, jak tyhle dvě věci budou spolu interagovat. Čili
tak jako, když si vzpomenete, když jsme se dívali na inhibici enzymů a říkali jsme, teď si představte, že jsme přidali do té skumavky nějaké množství inhibitorů a pak děláme ten stejný experiment. Přidáváme, zvyšujeme koncentraci toho substrátu. Tak teď budeme dělat to samé. Jo? My přidáme nějakou jinou látku, nějaký jiný ligand, který se tam jako váže, nějaké jeho stabilní množství a potom budeme přidávat ten ligand, budeme sledovat, jak se ty dvě látky ovlivňují. Rozumíme si, co teďka budeme dělat? Možná? Zase máme zavřený okna, skoro všechny. Já myslím, že to musíte taky cítit, že už jako vám padá hlava. Jo? To je z mnoha důvodů, ale i tak je ten oxid uhličitý. Takže jestli by na téhle straně šli třeba trošku potevřít, já vím, že jste si to tady zavírali, že vám byla zima, ale tak třeba klidně nahoře, kde vám zima není. Fakt to pomůže docela hodně. Tak, když máme ty dva ligandy, jeden je, řekněme, neurotransmitér nebo hormon a druhý je ten lék, co tam přidáváme, tak podobně jako u těch inhibitorů enzymů, můžeme mít různé možnosti, jak oni spolu budou interagovat. Jedna z možností je, že jsou to kompetitivní ligandy, že spolu interagují kompetitivně. Co to znamená? Znamená to v podstatě, že se vážou na stejné místo, na stejné vazebné místo a vzájemně se vystrkávají z toho vazebného místa. Je to čistá prostě kompetitivní vazba, jo, řekněme. Nebo kompetice. V případě teda, že máme přítomen nějaký jako kompetitivní ligand, tak jak bude vypadat ta křivka vazby? Ve smyslu Bmax a KD. Kompetitivní. Přesně tak, jo. Zase je to stejný jako u té inhibice enzymů. My se na tu Bmax jakoby dostaneme ve výsledku taky. Ta křivka bude nižší, protože tam máme ten druhý ligand, který s tím interferuje. Jo? Ten my nevidíme, ten my neměříme. My měříme jenom vazbu toho ligandu, který nás zajímá. Jo? Ten lék my nevidíme, ale on nám blokuje vazbu toho ligandu, který nás zajímá. Proto ta křivka bude celou dobu nižší, ale nakonec při přidání dostatečně vysoké koncentrace toho ligandu my ho vytlačíme z toho vazebného místa a tím pádem se přestane vázat. Jo? Čili KD bude vyšší, KD bude vyšší, no, to pozorované KD bude vyšší, jo, samozřejmě to KD samotné se jako nemění, ale bude to vypadat, jako kdyby ta afinita se snížila. Tak, teď se začínáme dostávat do věcí, které budou vypadat trošku jinak, než u té inhibice enzymů. My totiž můžeme mít nekompetitivní ligand, který se váže na nějaké jiné místo na tom receptoru, vůbec nijak neinteraguje s tím vazebným místem pro ten náš ligand, pro ten náš neurotransmitér. A teďka je potřeba právě, to je ten důvod, proč jako jsem chtěl, aby jsme si odbyli ty jako faktické věci předtím, a teď už jenom je to na přemýšlení, jo? Takže to je jenom o přemýšlení. Takže já to řeknu ještě jednou. Tohle byl kompetitivní ligand, oba dva ty ligandy, lék i ligand, se prostě vážou do stejného místa, kompetují spolu. Jo? Teď budeme mít ligand, který se váže na jiné místo na tom receptoru a nijak neovlivňuje to vazebné místo pro ten náš ligand, pro ten náš neurotransmitter. Jak bude vypadat ta vazba? Jak bude vypadat ta křivka té vazby? Ve smyslu Bmax a KD. Zamyslete se nad tím. A jestli nerozumíte zadání, tak se přihlašte, já vám ho řeknu znova. Nikdo si netroufá, ano? Řeknu to ještě jednou. Jo? Takže tohle byla situace, kdy na začátku přidáme lék, který je kompetitivní, váže se do stejného místa, a pak zvyšujeme koncentraci toho našeho neurotransmiteru a sledujeme, jak se ten neurotransmiter váže. A dostaneme tuhle křivku. Jo? Teď máme jinou situaci. Teď máme situaci, že ten lék, který na začátku přidáme, tak se neváže na stejné místo, nijak to vazebné místo toho neurotransmitteru neovlivňuje. A otázka je, jak bude vypadat vazebná křivka toho našeho neurotransmitteru v přítomnosti tady tohohle nekompetitivního ligandu. Bude úplně stejná. Jo?
Ty dva ligandy se nijak neovlivňují, ten druhý se váže na jiné místo, bude vypadat úplně stejně. Nemá smysl tam kreslit, ale vypadá prostě úplně stejně. Rozumíme si, jo? Vazba není ovlivněná. Pokud je ovlivněná, tak to bude vypadat jako kompetitivní. Pokud není ovlivněná, tak to bude vypadat jako nekompetitivní, ale v tomhle případě prostě ta vazba bude úplně stejná. Tak, a teď přichází to, kde se fakt vlastně jako rozcházíme od těch enzymů, nebo tohle byla jedna z nich. A to je, že se musíme začít dívat na ten účinek toho ligandu. Tady se díváme na vazbu, ale nás samozřejmě zajímá účinek. Čili my můžeme stejně tak měřit změnu nějakého účinku v závislosti na ligandu, na koncentraci ligandu. Ten účinek může být třeba, představte si, že máte nějaký jako aparát, tam zavěsíte třeba kus nějaké krevní cévy, která obsahuje spoustu hladkého svalstva a kapete na to, nebo do toho média okolo, prostě přidáváte nějaký ligand a co se bude dít je, že ten sval se bude stahovat a vy budete měřit, jak se stahuje, nebo sílu, kterou vyvolává, nebo cokoliv dalšího. To může být náš efekt, jo? Nebo to může být množství sekretovaného nějakého materiálu ze žlázy, jo? Třeba. Jo? Tak to si představte jako efekt, který nějakým způsobem měříme v závislosti na tom, jak kolik jsme tam přidali toho ligandu. Matematicky my tohle můžeme popsat v podstatě úplně stejnou rovnicí. Jo? Teďka se nedíváme na vazbu, ale díváme se na účinek. A ten můžeme popsat v podstatě analogickou rovnicí, a to tak, že E se rovná E max krát L lomeno tady nebude KD, ale EC50 plus L. Dostaneme stejnou nějakou křivku, podobnou Emax. EC50. Co znamená EC50? To znamená jakoby 50% efektivní dávka. Je to dávka, která vyvolá, nebo koncentrace, pardon, ne dávka, ale koncentrace, která vyvolá 50% maximálního účinku. Jo? Potud nic asi zvláštního. Bezva. Tak. Pokud rozumíme tady to, nebo pokud jste s tím všichni OK, tak teď se můžeme začít dívat na to, jak tenhle graf, kde jsme se dívali na vazbu, se promítne do toho účinku. Chcete spíš přestávku, anebo skončit to trošku dřív? Dobře, dáme si přestávku. Takže teďka máte cliffhanger, jo? Dejme si 5-minutovou přestávku a pak budeme pokračovat. Tak, měl jsem o přestávce docela zajímavý dotaz, který stojí možná za to, jako promítnout do toho, co jsme si řekli. Tady tenhle ten graf ukazuje vazbu. A měříme jenom vazbu toho našeho ligandu, toho našeho neurotransmiteru nebo hormonu. Jo? Ty ostatní nevidíme, vidíme jenom tu vazbu našeho ligandu. Jo? Jinými slovy, ten druhý ligand, který tam přidáme, má v podstatě jenom dvě možnosti. Buď vazbu toho našeho ligandu, který nás zajímá, neovlivňuje, anebo ji ovlivňuje. Jedna bude vypadat kompetitivně a druhá bude vypadat jakoby, že se nic neděje. Řeknu to ještě jednou, protože chápu, že se teprve usazujete a to. Jo. Když máme dva ligandy v roztoku a měříme jenom jeden z nich, tak jsou v podstatě jenom jako dvě možnosti. Jo. Ten druhý ligand neovlivňuje vazbu toho prvního a pak ta křivka jeho bude vypadat úplně stejně. Jo. A nebo ji ovlivňuje,
ale pak je vysoce pravděpodobné, že se ovlivňují oba dva ty ligandy vzájemně, jo? Protože tam dochází k nějakým konformačním změnám v tom proteinu a je docela málo pravděpodobné, že by to ovlivnění fungovalo jenom jednosměrně, že by jeden ligand ovlivňoval vazbu toho druhého, ale ten druhý neovlivňoval vazbu toho prvního. Ještě to řeknu z jiné strany. Pokud se díváte jako na, nebo pokud hledáte v tom, pokud si na to vzpomínáte ještě, ale pokud hledáte nějakou jako symetrii nebo podobnost s inhibicí enzymů, tak tam jsme měli ten nekompetitivní inhibitor, který vedl k tomu, že jsme toho Vmax nikdy nedosáhli, protože prostě tam nebyla kompetice, ale byla tam inhibice té funkce. Jo? To v případě té vazby jako nedává úplně moc smysl. Jo? My bychom tuhle křivku takhle dostali jenom v případě, že by ten druhý ligand ovlivňoval vazbu toho prvního, ale ten první by nemohl ovlivňovat vazbu toho druhého. Je to proto, protože kdyby to ovlivnění té vazby fungovalo jen jednosměrně, tak samozřejmě přidávání toho druhého ligandu nikdy nevytěsní ten druhý ligand, protože ta druhá vazba neovlivňuje ten první. Jo? Ale z hlediska fungování proteinu tohle je relativně jako nepravděpodobná situace. Jo? Asi je to teoreticky možný, ale spíš většinou prostě buď budou kompetovat, anebo nebudou kompetovat, co se vazby týče. Jo? Ale za chvilku uvidíme, že u těch efektů je to všechno trošku jinak. Ano. No, on může dělat spoustu věcí. Ten dotaz byl u té jakoby nekompetitivní vazby. On se tam jenom naváže a nic nedělá. No, on může dělat spoustu věcí, ale neovlivňuje vazbu toho prvního ligandu. Jo? Protože se díváme jenom na vazbu toho jednoho jediného ligandu. A u těch, kdy jako ovlivňuje tu vazbu, může to jít i do opačného směru, že by vlastně jako usnadňoval navázání toho, co sledujeme, a ta červená by tím pádem byla jako před tou vémem. Jako teoreticky jo, že by to vypadalo jako ten akompetitivní inhibitor. Já jsem se s tím nesetkal tady u jako vazby ligandů. Asi je to teoreticky možný, ale zatím jsem to neviděl nikdy. No, ale jako principiálně by to mohlo být, neuvědomuji si příklad, ale je to možný, že to jako je, no. Jo. Jo, ale nebojte se, ještě není konec, jo? Ještě se dostaneme k nějakým jako jiným věcem, čili teoreticky by to takhle mohlo být, ale asi spíš ne, takže berme, že co se vazby týče, principiálně vzato, buď je kompetitivní, nebo není kompetitivní a pak se neovlivňuje. Hotovo. Pojďme se podívat na účinky. Jo? Tak, máme ten účinek toho samotného ligandu, to je v pohodě, a teďka se pojďme podívat na tu variantu tady tohodle jakoby kompetitivního ligandu, co způsobí ten kompetitivní ligand? Jaký bude ten efekt? A tady nám nestačí vědět, že to je ligand, ale musíme vědět, jaký typ ligandu to je, jestli je to agonista, parciální agonista, antagonista nebo inverzní agonista. Řeknu to ještě jednou. Co se vazby týče, principiálně jsou jenom dvě možnosti. Buď ty dva ligandy spolu kompetují, anebo se neovlivňují. Ano, teď jsme si řekli nějaké další možnosti, potenciální, ale principiálně tohle jsou ty dvě hlavní. Jo? To se týká vazby. Jaký bude efekt na tom receptoru, respektive na té buňce, už ale závisí na tom, co ten druhý ligand na tom receptoru dělá. Tak. Teď si to ukážeme všechny ty možnosti. Takže představte si, že máme kompetitivní ligand, kompetuje s tím naším ligandem, který nás zajímá. Přidali jsme ho na začátku nějaké množství a teďka přidáváme ten ligand, který nás zajímá, ten náš neurotransmitér. A ten ligand, který jsme přidali na začátku, je agonista. Teď je celkem jedno, jestli parciální, nebo jestli je prostě... Není to úplně jedno. Je to agonista. Je to agonista a představte si, že jeho jako účinnost, potence na tom receptoru je stejná jako u toho našeho ligandu. To začínám trošku možná komplikovat, ale prostě máme tam dva agonisty. Jak bude vypadat ta křivka? Tak...
buď se nikam neposune, bude úplně stejná, nebo bude vyšší, protože ty dva agonisté se budou sčítat, jo? Nebo může být trošku nižší v případě, že ten druhý agonista je doopravdy nějaký parciální agonista. Jo? Ale v případě, že by byly oba dva dostatečně vysocí, tak se nám ty účinky jakoby sečtou. Jo? Protože tam máme vlastně jakoby víc ligandů, než to vypadá na první pohled. My měříme jenom ten jeden ligand, ale doopravdy by tam máme ještě ten druhý ligand, který je taky sám agonista. Jo? Čili bychom potencovali vlastně ten účinek a je pravděpodobný, že bychom dostali vlastně jakoby vyšší. Jo? Prostě máme tam reálně víc toho agonisty, jakoby. Akorát část je schovaná, protože to je nějaká jiná molekula, kterou neměříme. Jo? Zvláštní situace, dva agonisté, jo? Ale jste se nějak hlásil, nesouhlasil? No, ona by spíš byla jakoby posunutá jakoby nahoru, jo? Nebo prostě doleva? No, jakoby doleva. OK, jasně. Bude prostě vyšší po celý ten průběh. Jo? Ale to je zvláštní situace, dva agonisté. Jo? Teď si vezměme, že by to byl antagonista. Kompetují spolu a je to antagonista. Jak bude vypadat ta křivka? Z hlediska Emax a EC50. Čili kompetitivní antagonista. Bude to jako rovná čára? Chápu, kam, jako jak jste na to přišla, ale pozor, ten experiment funguje tak, že vy na začátku přidáte toho antagonistu a potom přidáváte ten ligand, který je agonista. Přidáváte ho víc a víc a víc a víc. Přesně tak. Ta křivka bude vypadat nějak takhle. V případě toho kompetitivního antagonisty. Jo? Bude vypadat nějak takhle, bude stoupat pomaleji ta křivka, ale nakonec, protože ty dva ligandy spolu kompetují, tak nakonec tím naším neurotransmiterem to vytlačíme, že jo, toho antagonistu z toho receptoru a dosáhneme Emax. Super. V případě, že to bude nějaký parciální agonista, to už jsme si trošku řekli, prostě ta křivka bude někde mezi tím. Jo? Parciální agonista se bude chovat trochu jako antagonista, protože v té kompetici s tím plným agonistou je méně účinný na tom receptoru, takže bude trošku blokovat, trošku snižovat ten účinek toho plného agonista. Tohle je možná docela důležitý. Jenom přilažte se, jestli chápete, co dělá ten parciální agonista, nebo co dělá, co je, jo, ta logika parciální agonisty. OK, jo, je to agonista, akorát není na 100%, ale třeba jenom na 50%. Takže když smícháte toho plného agonistu s tím parciálním agonistou, tak ten jeho účinek bude nižší po většinu části té křivky. Ale pozor, a to je výhoda, kvůli které se parciální agonisté občas používají. V tomhle našem experimentu ta křivka v přítomnosti parciálního agonisty, bude vypadat nějak takhle. Proč tady to nezačíná od nuly, když tady to vždycky začínalo od nuly? Přesně tak, protože my už jsme na začátku toho našeho experimentu tam přidali toho parciálního agonistu a ten už sám o sobě má nějaký efekt, jo? Protože to parciální agonista. Takže my už jsme tady získali nějaký efekt, i když jsme ještě nezačali vůbec přidávat ten náš neurotransmiter, protože ten parciální agonista sám o sobě už způsobuje nějaký efekt. Jo? Takže my tady nezačínáme od nuly, tady už je nějaký efekt i při nule toho ligandu a ten pak nějak stoupá, protože oni spolu kompetují a ten druhý je méně účinný než ten první. Jo? Tohle je zajímavá věc, která se u léčiv občas používá, protože jsou třeba jako ty parciální agonisté, když se na to podíváte, tak oni, teďka zkuste poslouchat, aby to dávalo smysl, parciální agonisté při nízké koncentraci toho našeho ligandu, toho hormonu nebo neurotransmiteru, fungují jako agonisté, to znamená zvýší ten účinek,
ale při vysoké koncentraci toho našeho ligandu sníží ten účinek a fungují jako antagonisté. Řeknu to ještě jednou. Parciální agonisté jsou zvláštní v tom, že na začátku, když je toho neurotransmiteru hormonu maličko, tak oni ten účinek zvýší, oni sami fungují jako agonisté. Jo? Nezačínáme od nuly, protože ten parciální agonista sám už má nějaký účinek. Ale jakmile se pak začne ten účinek toho, ta koncentrace toho ligandu, jak se začne zvyšovat, tak potom už ta křivka je nižší, než by byla bez toho parciálního agonisty, protože ten parciální agonista má menší účinek na tom receptoru, tak se chová trochu jako antagonista. Kompetuje s tím plným agonistou a způsobuje jenom menší efekt na tom receptoru. Dává tohle smysl, parciální agonisté? Tohle může být farmakologicky docela užitečné. Jo? Uvidíme zítra nějakou situaci, kde se to hodí. Jo? Prostě blokovat účinek nadbytku, ale neblokovat ho tak, ale vlastně při nedostatku zase naopak ho vykompenzovat. Jo? Vlastně stabilizovat nějaký jako účinek. Můžeme si pomenovat, kterou z těch krivic posebuje, která ta látka? Jistě. Tohle je parciální agonista a tohle je jakoby kompetitivní antagonista. Ne, to jsem říkal u toho parciálního agonisty, že by tady v tomhle průběhu byla někde mezi nima, mezi agonistou a... Jo, já jsem teda teďka nakreslil to parciální agonistu, jako byl níž než ten antagonista, tak já to překreslím. Aby vás to nemátlo. No, teď je to možná trošku jasnější. Jo? A ta bílá početočná je agonista. No, je jenom ten čistý náš agonista, kterým jsme začínali. Jo? To znamená, tam jsme nic nepřidali. Jo? To je jenom ten samotný ligand agonista. Ten plný agonista, 100%. No, a teď se dostáváme k tomu, co předtím jsem říkal, že u té vazby vlastně jakoby nenastává. Ale teď si vemme, že ten náš lék, který tam přidáváme, se váže nekompetitivně, ale je to nekompetitivní antagonista. To znamená, on se naváže na jiný místo na tom receptoru, ne na to stejný, kam se váže ten náš ligand, ale zablokuje aktivaci toho receptoru pomocí toho druhého ligandu. Řeknu ještě jednou pro jistotu. Máme nekompetitivní ligand, váže se na jiné místo, ale na tom jiném místě způsobí takovou změnu toho receptoru, že ten normální ligand ho nedokáže aktivovat. Zablokuje aktivaci přes ten normální ligand. Jak to bude vypadat? Zase z hlediska, čili v Emax a EC50. Nevíme, co se stane s EC50, ale přesně tak. Nedosáhneme nikdy té Emax. Proč to tak je? Ten náš ligand, který nás zajímá, ten náš agonista, není schopen, protože jejich vazba se neovlivňuje, tak není schopen vytlačit z vazby toho antagonistu, ten sedí někde úplně jinde, jo? Ale protože ten antagonista tam sedí a blokuje aktivaci toho daného receptoru, toho našeho proteinu, tak vlastně nikdy toho Emax nedosáhneme, protože pořád část těch receptorů bude obsazená tím antagonistou, který sedí prostě někde v nějakým jiným místě. Jo? Takže na úrovni vazby toho ligandu to bude vypadat, že tam jako se nic neděje, že není žádný problém. Na úrovni účinku uvidíme, že to funguje. Jo? Takže tohle by byl nekompetitivní antagonista. Já teď nechám stranou nějaké všechny další teoretické možnosti, jo, jako budete mít nekompetitivního parciálního agonistu a tak dále. Jo. Nechme to stranou, co spíš teoretické, jako jestli si s tím chcete doma pohrát a popřemýšlet si nad těma věcma, klidně můžete, jo, a teď to není asi úplně zásadní. Ale chci se dostat ke skupině
ligandů, o kterých jsme vlastně si moc neřekli. Řekli jsme si, jak se jmenují, ale já jsem vám neřekl úplně, jako, jak to funguje. A ono to trochu souvisí s těmi parciálními agonisty. A to jsou inverzní agonisté. Jo? Čili co bude dělat inverzní agonista? Tak, jak jsem říkal, týká se to těch parciálních agonistů. Jo? Jak je možné, že nějaký ligand třeba funguje jenom z 50% na tom receptoru? Jo? Je víc způsobů, jak si to představit, ale jeden z docela dobrých je třeba v případě jontového kanálu. Si představte, že máte jonotropní receptor, čili jontový kanál ovládaný nějakým ligandem. A většina těch jontových receptorů má i bez ligandu, má nějakou pravděpodobnost, že se sami od sebe otevírají. Prostě nějaký čas tráví v otevřeném stavu, spontánně. Jo? Ale ten čas bez toho ligandu je strašně maličký. Ta proporce je třeba 0,1% času je ten kanál otevřený, 99,9% času je zavřený. Jo? Přijde ligand, agonista, a tu proporci otevřenosti, jo, ten proporci času, kdy je ten kanál otevřený, zvýší třeba na 80%. 80% času, jo, je ten kanál otevřený. Přijde nějaký parciální agonista a ten způsobí, že ten kanál bude otevřený 30% času. Jo? To parciální agonista. Nedosáhne toho jakoby účinku toho plného agonisty. Jo? Tak a teďka, co dělá inverzní agonista? Tady v tomhle našem modelu, kdy prostě máme nějaký kanál, který je i bez ligandu v nějakým procentu případů otevřený, tak ten inverzní agonista způsobí, že ta proporce otevření se sníží ještě pod tu proporci, kterou má bez toho ligandu. Řeknu to ještě jednou. Máme jontový kanál a ten sám o sobě, bez navázaného ligandu, nějakou proporci času tráví v otevřeném stavu. To je docela časté. Jo? Spousta jontových kanálů má nějakou svoji vnitřní aktivitu a sami od sebe tráví nějaký čas v tom otevřeném stavu. Může to být i víc než 0,1%, může to být docela dost, jo? Třeba 10%, jo? Jako docela dost času. Agonista přijde a zvýší proporci toho času, kdy je otevřený. Parciální agonista ho taky zvýší, ale míň. A inverzní agonista ho sníží. Jo? Dělá opravdu opačný efekt. Jak bude vypadat, když přidáme inverzního agonistu na začátku, nějakou fixní koncentraci, a pak budeme postupně zvyšovat koncentraci agonisty, čili toho našeho jako ligandu? Posune se bílá křivka dolů, no... Začne v negativu a bude stejně stoupat. Je to tak. A nedostane do vyššího a je to, co jsem říkal? Je kompetitivní, ten inverzní agonista. Je kompetitivní. Jo? Takže správně říkáte, začneme v nějakých negativních hodnotách, protože ten inverzní agonista sám o sobě způsobí opačný efekt. Jo? No a potom, jak přidáváme toho agonistu, tak začnou spolu kompetovat. Ten agonista, že jo, bude způsobovat ten efekt a protože jsou kompetitivní, tak ve výsledku ten plný agonista vytlačí, jo, ten náš normální ligand vytlačí toho inverzního agonistu pryč z toho vazebného místa a bude to, dosáhneme Emax v podstatě. Ale všimněte si, jak je to bizarní, nebo nevím, jestli to bizarní, ale začínáme od jako pod nulou tady v tomhle případě. Jo? Jak to bude vypadat u nekompetitivního, si můžete zase udělat doma. Jo? Bude to vypadat jinak samozřejmě. Při kompetitivním antagonistovi dosáhneme Emax a při nekompetitivním nedosáhneme. Je to tak. Ano. U nekompetitivního, klasického nekompetitivního antagonisty nedosáhneme Emax. Pokud je ten parciální kompetitivní, tak samozřejmě dosáhneme. Jo? Pokud je nekompetitivní, tak pravděpodobně taky ne. Jo? Bude to zase někde tady. Jo? Dává smysl, ano? Bych tam na začátku agonistu, který by teda měl hypotetickou 100% účinnost, jako ten náš ligand, tak začátek té křivky zase nebude na nule a bude jako posunutá celá nahoru. Teďka mícháte, jakoby na začátku dáte plnýho agonistu a pak přidáváte dalšího plnýho agonistu. Jo, tak ta křivka prostě bude celá vlastně vyšší,
Protože de facto tam máte víc toho agonisty, než to vypadá. Jakoby vy jste, jakoby, jako kdybyste začal tady. No. Tak, jak jste spokojení s inverzním agonistou? Není to vůbec jenom teoretická věc. Jsou léky, které opravdu fungují jako inverzní agonisté a jsou docela důležité a kdo budete třeba dělat anesteziologii, tak se s nima budete potkávat, budete je používat možná denně. Těšte se, zítra si řekneme, co tím myslím. Jo? Ale existují inverzní agonisté, které jsou používány v klinické praxi. Úplně poslední věc, kterou řeknu, téhle, nebo poslední koncept, ona to není poslední věta, jo, ale poslední koncept, který chci zmínit, už jste se těšili, že? Ale je to poslední koncept, který, jak už je mým dobrým zvykem, celý tady tyhle krásně jednoduchý popisy jako rozbije. Jo. A to je takzvaný koncept nadbytečných receptorů. Anglicky spare receptors. Česky nadbytečné receptory. Co to znamená? Je to pozorování, které platí skoro všude, které říká, že abyste dosáhli maximálního účinku na nějaké buňce, tkání, orgánu, cokoliv dalšího, tak obvykle nebo téměř nikdy není potřeba, abyste aktivovali všechny receptory, které na té buňce, orgánu, tkání jsou. Řeknu to ještě jednou. Ty nadbytečné receptory, nadbytečné, ono to zní, jako kdyby tam byly zbytečně, oni tam nejsou zbytečně, jo? Ale ten koncept těch spare receptors, těch nadbytečných receptorů říká, že ve většině případů vy nemusíte aktivovat všechny receptory, které máte k dispozici, k tomu, abyste dosáhli maximálního účinku. Je to daný tím, že zaprvé na většině tkání opravdu doslova je víc receptorů, než kolik potřebujete, z mnoha důvodů, jo? Ale taky, a to jste viděli, když jste probírali ty jednotlivé signální kaskády, že ty signální kaskády ten signál zesilují docela významně. Jo? Jeden receptor aktivuje víc G-proteinů, G-proteiny aktivují víc adenylacykláz, adenylacyklázy produkují víc než jednu molekulu CAMP a tak dál. Jo? Čili je tam vlastně kaskáda, kdy na každém tom kroku se zesiluje a zesiluje ten signál. A tím pádem, říkám, ve většině situací vám stačí aktivovat na té buňce tkání orgánu většinou jenom jako velice malou proporci všech těch receptorů, které tam jsou, k tomu, abyste dostali maximální účinek. Často je to třeba 10% receptorů. Vám stačí, abyste zaktivovali a dostanete maximální účinek a přidávání víc ligandu nebo cokoliv dalšího už vám už nespůsobí nic, jste na maximum. V čem je tenhle ten efekt důležitý? To už vám nechám jako za domácí úkol, ale jenom jako naznačím, že třeba v případě, že jsme si řekli, že u nekompetitivního antagonisty nikdy nedosáhneme toho Emax, protože část těch receptorů je pořád obsazená tím nekompetitivním antagonistou. V případě, že jsou tam spare receptors, že tam jsou ty nadbytečné receptory, tak klidně Emax můžeme dosáhnout. Jo? Protože máme 100% receptorů, z nich 50% je obsazených tím nekompetitivním antagonistou, ale nám stačí aktivovat jenom 10%. To znamená, při dostatečně vysoké koncentraci toho ligandu my tu inhibici překonáme a dostaneme se do Emax. Tak. Smysl téhle přednášky je dvojí. První, takový jako ten jednodušší, je, abyste rozuměli těm termínům. Agonista, antagonista, parciální agonista, inverzní agonista. Abyste rozuměli tomu, co to dělá. Jo? Protože v té zítřejší přednášce budeme používat, jo, tohle inverzní agonista, tohle parciální agonista, a abyste věděli, co to teda jako znamená. Ten druhý účel, ten jakoby možná vyšší a možná ještě důležitější, je,
abyste si dokázali představit, jak spolu různé molekuly, které tam jsou v tom, u té buňky nebo u toho orgánu nebo v tom mozku, jak se ovlivňují vzájemně a že ta věc je jako docela složitá. Jo? Protože těch možných kombinací efektů a účinků je vlastně jako obrovské množství a namodelovat to jako není vždycky úplně jednoduché a proto taky pak jako ve výsledku se ke všem lékům a ke všemu dělají ty klinické studie, protože vymyslet z těch prvních principů, co to v tom těle udělá, je prostě v podstatě nemožný. Nakonec to musíte těm pacientům prostě dát a podívat se, co to dělá. Jo? Protože ta složitost je prostě jako extrémně velká. Dotazy. Ano. Má nějaký reálný význam ten nekompetitivní antagonista, který ho víme poměrně jednoducho obít, jak máme volné receptory? No, dotaz je, jestli má vůbec teda smysl dávat nějaký nekompetitivní antagonisty, když stejně se to překoná při dostatečně vysoké koncentraci, toho plného agonisty nebo toho normálního neurotransmiteru hormonu. No, smysl to má, protože ten vtip je samozřejmě v dávce nebo v koncentraci. Vy, když toho nekompetitivního antagonisty dáte dost na to, abyste obsadili na tolik receptorů, že fyziologické koncentrace toho normálního agonisty to nikdy nepřekonají, tak jste je zablokovali. Jo? Čili to, kde pak jako si určíte, kde chcete být v tomhletom grafu, je daný dávkou. Respektive koncentrací u těch buněk nebo v krvi. Jo? Takže pak si to můžete už nastavit, jak potřebujete. Další dotazy? Nejsou-li, tak to je všechno a uvidíme se zítra.